Zákazník se obrací na kontaktní centrum obvykle z toho důvodu, že potřebuje s něčím pomoci, něco ho trápí. Ale co udělá kontaktní centrum nejdřív? Nejprve si ověří totožnost volajícího, a to nemusí být rychlé ani jednoduché. Ruku na srdce. Opravdu si všichni pamatují třeba třetí číslo svého kdysi dávno zadávaného osobního hesla? Ke zrychlení a zpřesnění autentizace i ke zvýšení komfortu slouží hlasová biometrie. Ověření identity nejčastěji probíhá na základě porovnání vzorku hlasu s aktuálně vystřenou podobou kontrolní formulace a je tak pro zákazníka velmi pohodlné a nestresující. Hlasová biometrie navíc najde uplatnění i v řadě dalších oblastí. Jde přece o další úroveň ochrany. Věděli jste, že na každém ověření identity pomocí hlasové biometrie můžete v průměru ušetřit 30 vteřin?